Prosím vás, paní Eliško, vy hrajete Můj báječný rozvod, nebo jak se to jmenuje? Ano, ano. To hrajete kolik let? 16. To je obdivuhodný, protože nutno říct, to hrajete sama, že jo? Ano. To já teda obdivuju, protože já jsem si jenom zkusil, ne hru, takovej stand-up nebo to, a já bejt sám, to mně přijde šíleně namáhavý. No, namáhavý už to není po těch letech, ale je to příjemný, protože jednak jste tam sám, no. Takže nejste na nikom závislej. Já vím, no, ale a jednak smutný. Si to představení uděláte tak, jako vy tady, jak chcete. Jo. Jak přijdou diváci, nebo v jaké náladě přijdou, tak vy si tu náladu nachytáte, načapáte a můžete si udělat, co tak chcete. Tak je pravda, můžete to hrát tak dlouho, jenom protože to má takový úspěch a že se to divákům tak líbí, jinak by to nešlo. Ale u vás obzvlášť dámám se to líbí. Jo. Můj báječný rozvod, no, to říkal někdy s... Ne, ale někdy to říkal s chutí můj tatínek o svých kamarádech, vždycky říkal šťastně rozvedený. Ale vy jste kromě toho, že jste celý život hrála a byla ve Vinohradském divadle na Fridlovače, jste byla i principálka, že jo? 5 let, ano. 5 let? A v takovým to bylo dramatickým období, ne? Měli bychom říct z divadla na Fidlovačce, že jo? Ano, to snad všichni vědí. Já jsem s tím byla 20 let spojená s tím divadlem, takže no. To všichni vědí. Vy jste byla 20 let na Vinohradech? 20 let na Fidlovačce. A 20 let na Fidlovačce. No, utíká to. Ne, ale to je obdivuhodný. No. My jsme nedávno vzpomínali s někým teď na Moravě, jak jsme jeli tu spanělou jízdu k premiérám toho filmu, protože... To děkujeme, nedá se říct univerzální pití. No, ta paní kuchařka, kterou tam hraju v tom filmu, tak ta tím polívá husu, dává to do zelí, dává to do koblih. Já jsem původně chtěla přinést koblih, ale to byla taková skrytá reklama a pak jsem si říkala, to už tady bylo. A prosím vás, ona to do všeho dává jako v rámci své rodiny? No, hlavně to dává těm novým šlechticům, kteří přijdou na zámek, tak se chce nechat vidět. Jo. Ona v kuchyním uvaří to nejlepší a tím to polívá. Jo, tím to polívá, že... Aby jim to chutnalo. Oni jsou z toho dost zaskočení, ti Američani. No tak Američani věřím, protože ještě na takový druh alkoholu nejsou tak úplně zvyklí, nebo to není tak často. No, to je vlastně macerát. To není tak úplně čisté. Není to víno, není to kořálka, je to něco mezi tím, ale je to moc dobrý. Řídit divadlo není legrace. No tak není to snadný, když jste někam dosazen jako šéf nebo manažer. Ale já jsem s tím spolkem, s těma lidma žila do té doby 15 let. Já vím. Takže oni mi možná důvěřovali, protože než jsem uchopila to ředitelování, tak jsem si je takhle svolala. Bylo nás trošku míň, ale seděli jsme v ledišti divadla. A já jsem řekla, chcete mě? No. A... No, ale to já vím. A to tak jinak... Oni řekli ano, protože bylo důležité, aby to vzal do ruky někdo, kdo jednak byl věkově tomu odpovídající, jednak kdo tomu rozuměl od počátku, protože jsme tam důvěru? Od počátku si na všecko sáhli. A takže jsem 5 let se o to snažila. No. No a tak vy jste do toho viděla trošku předtím, tak předtím to dělal Tomáš Tepr. Ano, ano, ten to dělal předtím, tak ředitel, já říkám, že divadlo má mít vždycky jednu hlavu, takže jsem mu do toho nekecala, ale dělala jsem šéfovou té nadace, která vlastně pořád scháněla peníze posílala žádosti o grant a tak dále, takže toto jsem uměla. Takže to přešlo do mých rukou v tom ředitelování. No, teďko, ale pak by ten a pak bylo potřeba peníze, no tak... A tak jste se domluvili, že to takhle necháte? No, já jsem začala hledat někoho, kdo by mě pomohl finančně, no a našla jsem člověka, který mi pomohl finančně, a pak to divadlo převzal. Jo? Jo. No ale já jsem byla ráda, protože já jsem řekla, vlastně divadlo jede dál, rád se tam hraje. A když jsme to začali dělat, tak už jenom to, že jsme to divadlo postavili znovu na nohy a že se tam divadlo znovu dělá, mohly tam být garáže, mohlo se to zbourat, tak jsem šťastná. No ale teď vy hrajete taky ve Víc divadlech, ve Studiu 2 i hrajete v Palasu. Naproti v Palasu, Palasu ano. Že jo? Ano. A v Palasu hrajete co, prosím? Takovou aristokratku. No, takže vy jste v plném provozu, do toho teda máte tady teďko film a ten... No a to právě díky tomu, že člověk odejde takzvaně z pevného angažmá, si můžu dovolit sem tam natočit film, protože v angažmá, když jste v pevným angažmá, tak chodíte na chodbu dívat se, jestli jste obsazen nebo nejste, mnohdy nejste, velmi často nejste, no ale musíte tam být večer v divadle a takhle já můžu natočit film, takže jsem natočila v rychlém sledu 4 filmy teď. No. Jsem ráda. A ta nabídka těch rolí docela pestrá, jsem koukal. Jo, jako je. I typově a charakterově, že jo? V jednom divadle hraju hraběnku, tady hraju zámeckou kuchařku, paní Tichou, vyrábím kořálku, vám bude chutná.
No prosím vás, ne, ale tak je to dar, který, ale pro herečku je to cenný dar, bych řekl. Nebo vám minimálně sluší. No ano, asi jo, ale tady v té roli jsem se mohla i spustit, protože tam byla veliká zima na tom zámku, tam se nedalo topit kvůli tomu depozitáři, to se nesmí. Takže pan Boček řekl, já jsem vám ani nemohl zavlažovat, protože by se kroutily obrazy a tapety by se nějak odlepovaly. No. Takže jsme tam byli ve veliké zimě, takže veškerý kouř od pusy je pravej. Ale my jsme byli podvlečení, my jsme byli jak lyžaři, měli jsme takový ty, jak se to jmenuje, ta mikra, nebo co, mikra? No to jsou teďko tyhle ty oteplovací. No tak to jsme všichni měli, byli jsme v tom navlečení a já jsem si ještě vzala takový vestičky před sebe, takže jsem kulička. Já si teď taky vezmu a sundám to v březnu, no. Tyhle ty oteplovací spodní prádla různý, tak to je vynález doby, že jo? No tak jasně, no to se to, musí obvíct. To dřív no a taky jsem měla takový dobrý bačkory, takový teplý bačkory, jak se chodí na zámcích v těch takových těch, co v nich leštíte, zároveň parkety. Ti mufloni, jak jsme říkali, co tam chodili, tak to jsem měla na nohách pořád, tak v tom bylo taky dost teplo. No a prosím vás, s textem to vám žádný problémy nedělá text? No zatím ne, zatím to klepu teda. No to je zatím to. Viděla jsem nedávno představení, kdy můj kolega hrál v divadle a takhle v portále mu nosili prostě obrázky toho textu, aby to viděl, protože to bylo tak, takhle mu to tam dělali. Já jsem říkala, ježiš, snad tohle mě nečeká, to je strašný. Víte, v portále stáli znám, ceduly. No, já znal herce, ten to měl pod špagetama v talíři taky text. Nalepený na kulisách, tak to ještě zatím ne. No a druhá věc je, to jsem já nevěděl ani, že jokové jako vy třeba u nás dneska velmi často závodějí v Itálii, ale i v Rakousku a jinde než v Česku, že jo? Taky kvůli finanční situaci a tak. Kvůli financím v Itálii do Francie jezdím hodně. A do Francie taky, jo? Do Francie taky, ale tam jsou hodně dobrý, tam jsme zatím toho moc nevyhráli ještě. Ale v Itálii jsme dobrý, jako vy jste dobrý, čili my taky jsme jako... No, jasný, tak jste... když má Čech úspěch, jak jsme Češi, teď ne? Už jsme v jedný Teď už jsme v jedný stáji, jste začínající jezdeci a jockey u Váni a ty jsou tam dobrý, ano. No, ale ne, ale tam jezdí víc jockeyů z Česka v Itálii. Jezdí nás tam asi 5 a i víc českých stájí, takže se tam potkáváme i Češi. To je hezký, že oni nám půjčejí to závodiště a my se tam tak nemůžeme zazávodit, že jo? Je to pěkný, no, tak je jich málo těch jockeyů, takže musíme je doplnit. No ale vy tam, no, někde jsem četl ten váš rozvrh, vy tam jedete nějak v sobotu ráno, nebo jak to máte, nebo v pátek, vlastně to o víkendu v sobotu, nebo když, jo? V Itálii bývají v neděli, takže já v sobotu třeba odzávodím v Pardubicích a noční jízdou s koňma se přesunem do Merána, tam odzávodíme a noční jízdou se přesuneme zpátky a v pondělí trénujeme u pana Váni další koně na příští týden. To je co? Je to náročný, to cestování, ale naštěstí jsou tam řidiči a vy teď už můžeme jedete, spát. Že můžete ležet, ne, během cesty? Můžeme ležet, ano. Pokud nekrouhá zatáčky teda. Naštěstí to je po dálnici většinou, takže. Jo. Takže dobře. Když říkáte, že ve Francii jsou dobrý, co to znamená, o kolik jsou lepší než jako my tady? No, tak oni mají lepší koně, ne? Tak... Mají lepší koně, ty chovy jsou přímo prochovaný na ty super překážkový koně. Má to tradici, peníze, ano. Že jo? Ano, je ohromný, že my tu koně vůbec máme totiž. No já, my kupujeme z Francie hodně právě, jo. Snažíme. No, pokud... A my kupujeme takový ty horší trošku, ne? Právě, oni mají ty lepší, takže proto jsme furt... By byli idioti, aby nám prodávali ty lepší a nechávali si ty horší. Teda takhle, oni by nám je prodali, kdybychom to měli asi, ne? No oni prodávají za velký peníze, občas do Anglie to. A kolik stojí takový jako opravdu dobrý kůň, kdybych si řekl, pojďme koupit Bartošovi Brko, tak... Kolik by stál? Třeba, tak abyste mohl jít do Anglie na stříko. Abych mohl jít do Anglie, tak řekněme od těch 30 000 do 50 000 euro by měl stát, aby měl kvalitu. Aby měl kvalitu. No ale já bych chtěl Brko, jako aby to bylo... Úplně Brko? No. No to je někdy levnější kuň, ale za Brka dávají těm Francouzům i 300 000 euro. Jo. Takhle, když si myslí, že to bude Brko, no, to někdy není. Někdy není, no. No. No a když byste byl svobodný nebo tak, tak... Tak, co ty kluci jako dělají? No, tam je spoustu lidí, oni to jsou sobotu jsou dostihy a většinou se tam přespává do neděle. Jo, čili se to dá i přátelsky domluvit. Právě jako. Ty svobodný to mají suprový, no. Ty svobodný to mají suprový, i když nejedou steeple chase. Jo, takhle, já kreten tam nejezdím. Já na to taky koukám v televizi. No. Ono stojí za to, tam je takhle, že jo? Asi ono. Asi běží v neděli a od soboty už se tam lidi uvolňují takhle.
Dá se tak říct. A nebo tam může ta holka jet pomoct závodníkům taky, že jo? Taky, oni některý tam, myslím, jezdí kvůli tomu. Jo, že jako... No a tak, když takhle vyhráte, tak to je úspěch. To ještě budí samozřejmě pozornost a zájem taky, ne? Že jo? Je to pravda, no. A speciálně těhle těch. Oni kolem koní se pohybují takový zvláštní ženy někdy, takový jako fanatický koníčkářky, všim jste si? No, většinou na těch koních jezdí hubenější ty holky a oni i dobře vypadají, ale... No, jsou takový jako hrozně zamilovaný do těch koní, úplně jsou některý jsou, fanatický, je to pravda, no, že většinou tady jejich miláček a já mu s tím barbičem než... jako a no, takhle, no, to oni jsou hákliví na to. Ano. No, no, to člověk musí taky dělat, že má hrozně rád ty koníčky a tak. Jo, jo, my je plácáme, jako, no. Jo, občas to i zahrajeme jako trošku, že to děláme, ale... Těma holkám, jako máme rádi, ale... koníku. Oh. Přesně, jo, oni to mají rádi, jo, jo. No a na druhou stranu, ono je to dneska omezený, že jo, to uhození bičem. Že to je 8x za celý stýpl, nebo co, že jo? 8x za celý dostih, takže... A kdo to počítá? Počítá to komise, oni jako... Opravdu? No, a jak to počítají? Oni vás vidějí za lesejkem, že ho tam mydlíte? No vidějí, oni jsou kamery a oni si to pouštějí několikrát. Jo, a... takhle, oni mají kamery tam. Když jako dáte v jednom momentě více ran, tak oni se na vás zaměřejí a pak už to počítají, no. Mm-hmm. A vy smíte dát teda 8 pobídek jako během celého toho? Ano. A máte ještě nějaký speciální biče, že jo, nebo co? Máme, ty jsou takový... Takový, co nebolej a tak. Opolstrovaný, nedělají jelita. A je to takže... bič vůbec ještě, nebo je to šňůrka jenom taková? No, ono to, ale ono to jako pleská pěkně a on už ten zvuk prostě... Ho pozbudí. Ho pozbudí, proto i na něj řvu občas, takže jakoby už i ten zvuk ho pozbudí. Ale to asi na každého koně nemá cenu takhle řvát, nebo jo? Nebo... Některý to nepotřebují, ale když je unavený, tak jako... Tak skoro vždycky. Skoro musíte, protože to je jediná taková věc, která ho ještě pozbudí. Ale na mě taky, na mě taky. Jo? No vy ne, když jste unavený, tak na vás řev nefunguje? No já právě už ho teď tak nevnímám, ten řev, já už si tak... Jo, takhle. Jedu to. Jo, vy jste odpojený malinko. Ano, aha. Ano, ano. No proto si rozumíte s těma valachama, že jako už jste malinko takový odpojený od těle těch kraválů. No, já právě s tím koněm si takhle propojím v tom klídku jakoby mezi sebou a jedu si ten druhý svět. No a vy jedete do Itálie, jezdíte? Ano. Do Francie míň říkáte, ale taky míň. Někdy? Ano. A pak ještě někam se koukal do Tyrolska nebo do Rakouska? Ne, to je právě to Meráno, ona to je Itálie, ale je to v podstatě Tyrolsko. Aha, já myslel, že ještě někde v Německu, to ne. V Německu jsme jezdili, ale tam ty ochranáři už to tak omezili překáčkový dosti, že bohužel... Už tam koně. Bohužel málo, ale jezdili jsme hodně do Německa. Že to je jako týrání koní, že jo? Ano, my právě, jak se o ně staráme každý den, tak je týráme, takže to zakázali. Ano, ano. No tak tam v podstatě všechno tohle skončí. Tam naopak budou koně bydlet v nájemních bytech časem a budou mít slevu na bydlení ještě, ale na Anglii to nejde, že jo, odsud to je daleko taky. Je to už daleko a to už ty cesty jsou náročné. To je jakoby mimo. Mimo, jo. No ale tak byste tam se měli aspoň podívat, nebo tak, ne? Byli jsme na ten, protože Pardubická patří do Crystal Cupu, no. Takže jsme byli zkusit cross country místní, ne tu velkou národní, ale cross country v Cheltenhamu. Bohužel to je v termínu po Pardubický a oni ty koně jsou takový už dost unavený, takže tam nepodávají ty dobrý výsledky. Tam to je problém s termínem, oni běhají přes zimu a my běháme přes sezónu, jako jaro, léto, podzim. A kde závodíte nejradši? Nejradši závodím. Který závodiště máte nejradši? Nejradši v Meránu, jo. To je prostě nádherný závodiště, takový údolí v Alpách, to je opravdu nejhezčí asi, co jsem viděl. Jo. A pak samozřejmě mám rád Pardubice, no, jako Čech, to je jasný. Velká Pardubická a hrozně rád teď jako to zkouším v té Paříži, v Otej, na závodišti. Jo, a vy teď jezdíte do Paříže, tak jo. Občas třeba 5x do roka se mi to podaří. Jo. Takže to je pro mě a jak taková... to je, když jedete do Paříže, tak jakýho koně tam třeba jdete jezdit? No jezdím právě s Váňovejma. Váňovejma? S mladým Váňou bereme koně a... A tam jedete autem do Paříže? Jedeme autem, no. Je to nějakých 10-12 hodin. No, no. Do té Paříže je to myslím 1100. Tak... Jo, 1100. No a... No tak ty koně taky potřebují čas na rekonvalescenci, ale ne. Tam jezdíme den předem, no, do den Francie, předem. Aby si odpočinuli a pak závodějí. Tam jezdíme. Nejlepší by bylo přijet na tom koni až do té Paříže, rovnou vjet do toho závodu a... Z vítězný oblouk to vzít a... No a dobře, a tak to je docela počin závodit ve Francii, no. Je, no, to je, jako pro mě to je, jak ve fotbale Champions League, Liga mistrů, tak to mám já taky takhle. Jo. To je prostě, to je svátek, něco, no. Že jo. Ano. No a pak zase se takhle vrátíte zpátky hned po závodě.
hned po závodě zase jedeme zpátky a znovu musíme trénovat, protože za týden jsou znovu dosti v tom ránu a to je prostě pořád kolotoč takový. No ale tak je to kolotoč, ale ještě, že to je, že jo? Protože z hlediska těch výnosů finančních Česko by vás neuživilo. Neuživilo, protože tady se 5 měsíců neběhá a v podstatě 5 měsíců si nemáte jak vydělat tyhle ty peníze, takže to by byl velký problém. A co Slovensko? Slovensko funguje stejně jako Čechy, takže to je jakoby stejný režim, ale oni mají termíny ve stejný dny, takže tam já jsem málo. Zůstávám v Čechách nebo jedu do Itálie. Jo, oni to mají ve stejný dny. No jo. Mají soboty, neděle taky. No. Soboty, neděle. A je tady něco, co myslíte, že se bude muset změnit nebo zlepšit? Teda kromě peněz, těch je vždycky málo, že jo? No, to je jediný, jako pokud bude víc peněz. Já jak jste se zamyslel, tak mě hned napadlo. Jenom jde o peníze v podstatě tady v tom sportu, aby mohlo být víc dostihů a nebyla 5 měsíců pauza, aby se udělala třeba dráha na all weatheru a mohlo se běhat i ty zimní měsíce. No, i v zimních měsících. A ten chov koní a to nám jde dobře? Chov koní samozřejmě ho máme v menším počtu, takže no, to je jasný. Nemůžeme konkurovat Francii a Anglii. Jsme takový malý ryby, takže je to hrozně těžký tady ty koně chovat a finančně to utáhnout, protože stejně ty majitelé, kteří mají peníze, tak chodí nakupovat do zahraničí. Hmm. No jo, tak to je pravda, že taky to má tradici a jsou tam ty podmínky. No a co vaše děti budou taky jezdit na koni? No, malá dcera, 10letá Linda, ta jezdí dostihy poníků. Jo. A dokonce den před Pardubickou tam startovala, byla těsně druhá. Jo. Takže ta je šikovná, ta kolem koní je tam pořád, jí tuto baví moc. A syn hraje fotbal. Syn Pepa, 12letý, hraje fotbal, takže ten dělá sport, který jsem vždycky chtěl dělat já. Tak vy jste chtěl hrát fotbal? No, já jsem ho hrával jako malej, ale pak nějak jsme se vždycky stěhovali s tátou kvůli těm koním. A tatínek vás ved ke koním? Jo? Táta mě ved ke koním, ten trénoval koně a trénoval i mě. Takže, vás tam zahrnul. Ten mě tam zahrnul, ano. No, ale tak ono se to taky vyvinulo od těch dob tatínka, ne? To se to zmodernizovalo. Určitě, ten ještě jezdil tu starou velkou pardubickou, takovou tu těžší, neupravenou. No, tak oni jsou tam, taxis je upravené, že jo, a některé ty překážky a tak dále. Všechno ty doskoky jsou kvůli bezpečnosti, aby doscházelo k úrazu co nejmíň nebo vůbec. Nebo vůbec. No tak, protože lidi těžce nesou, že se tam zraní ten kuň, ale se tam taky může zabít člověk. Ostatně, vy jste to zažil, že ten kuň spadl na vás, že jo? Já jsem to zažil, byl jsem v bezvědomí dokonce několik hodin, takže jakoby tohle už... Kde se vám to stalo, jak spadl na vás? To, jak jsem byl ve bezvědomí, tak to bylo taky v Grosetu. Taky tam, jo. Taky v Grosetu. Máte rád to krásný závodiště a pak jste tam ale bezvědomí, protože ten kuň spadl na vás, jo. Já jsem teda pak nevěděl moc, kde jsem, když jsem se probudil, takže to byl problém. Já jsem si nepamatoval ani, že jsem byl na dostizích, takže pro mě byl problém jako vůbec potom se zorientovat a sehnat nějaký odvoz. No ale tak buďte rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, ne? Jsem rád. To je, když člověk spadne s tím koněm a pak buď přijde nějaký další, co? Většinou to kopyto do hlavy, když nejde přes helmu, ale jde přes obličej, tak to jakoby... To se vám stalo? To se mi stalo, no. Já mám ty trošku takhle nos, mám takový divoký. Jste hezký na to, že jste dostal kopyto. Děkuju, no. Oni mě to trošku spravili, takže... No, naopak by mě to mohlo srovnat možná malý. To mi říkali doktoři, že to srovnání, když tak, jestli chci úplně, tak že by to nechali, až třeba si to zlomím příště nebo po kariéře, že je zbytečný to dělat, když tak, ještě chci jezdit. No. Že je dobrý si počkat na další kopanec, ano. To možná. Ano. Říkal mi to zrovna doktor, který hrál v hokej a měl 3x zlomený nos. Jo, ale, no ne tak, ale to jste měl velký štěstí, protože víte sám, že ty nebezpečí jsou tam velký, no, když pak k něčemu dojde. S tím počítám, že je to takový tvrdý sport a jako... A dokdy ho můžete dělat? No, těžko říct, jako kluci jezdí v 45 překážky, ještě si myslím, že to zvládají dobře, takže možná to je takový zlomový věk, ale znám Švéda, jel letos s velkou Pardubickou, tomu bylo 50 a věnuje se tomu pořád. Takže asi záleží na kondici a na tom být nejméně zraněný, no. Takže. Tak baleťáci chodí ve 40, ne? Nebo ve 45. Představa, že řekne někdo, jako pane Vojtko, smrděj mu hnáty, tak s tím něco udělejte a to jde za váma, jako... Občas.
No, protože a vy mu máte říct, tak nedělej to, nebo co? Ne, to ne, to já nemůžu jako radit, no, jako teda. Ale on může říct, že to má psychicky. No, to jasně. Že je nervózní a z toho, že se vylučuje nějaký potí, pár. Jasně, jasně. Ale ono to, že mě vadí, to, že mu někomu smrdí hnáty, nebo mu smrdí zdrčky, nebo mačká pastou prostřed, nebo nezvedá prtínko, těch věcí jako toho... No tohle to je zhruba standardní sada, co jste no, řekl. Jo. A to je to všichni, to tam jako někdo přijde tak a pasta a tohle a tam jedou. No, teď mám jednu paní, která má takovou jako deformaci jako sluchových věmů a strašně leze na nervy, že ten chlap mlaská, ale jako strašně. No ale víte co, já myslím, že to je reakce vlastně, kdy ten člověk vám začne líst na nervy, tak no. Vám vadí najednou něco, co vám nevadilo. Ono se říká, že součástí toho přírodního výběru i to, že někdo vám voní, někdo ano, vám páchne. Ano, když vám někdo začne páchnout, ano. Znamená to, že budete končit. To, hledajte, to je jako, no kdy, to je důležité jako kontext. Jako na začátku, když je tam ta chemie, jakože jedno tělo, jedna duše, tak já tam ty věci jako nevidím, ty negativní, je to láska, my potřebujeme, aby tam se zahnízdilo, aby to bylo jako dobrý, a ten rod pokračoval. A pak prostě se začínají odkrývat ty takový ty divné věci a já to řeknu jinak. To, že mě to vadí na tom mimo frajerovi nebo frajerce, že něco nedělá, tak ale není její téma, je to moje téma. Já jako, mě to vadí, já to vím, je moje myšlení. No, to máte pravdu, ale počkejte, ono jako říkat si, mě nevadí, že mlaská nepomáhá. No to ale taky nemáte dělat. Protože vy si to furt říkáte a pak si říkáte, proč furt mlaská? A chodíte v bludným kruhu no. A pak se to jako zvětšuje. No tak co, tak vám jde dát nějakou nemlaskající? Ne, já mám jednu paní, která vzala opravdu chlapa pánví. A zrovna smažila řízky a měl popáleniny třetího stupně, speklo se mu ucho. No tak víte, co je vaše povinnost, nahlásit to jako domácí násilí? No a to oni si řešili sami, to jo, to bylo jako komplikovaný, no. To si řešili. Jo, ale jako... to je otázka, s takovýma případama za váma chodí? To je vzácný, ale hele, cokoliv já tady povídám, tak mám jako svolení. Já jako můžu, ty lidi to ví. No a ta paní pyšná, říkejte to. Ta paní s tou pánví. Ať se jako lidi poučej, ať se nenechají na sebe takhle nasázet. No tak to jsou nějaký tragický příběh, ta paní je šťastná, že jak si našla cestu z toho ven, ale... Ne, ale druhá věc je, že vy jste přece původně dělal ty lidský vztahy nebo něco ve firmách a tak dále, taky, ne? Taky, jo. No a pak jste přešel na tuhle párovou a ta párová, tak ona je nevyspytatelná, že jo? Ta dvojice někdy často sama neví. A už to není ani dvojice, že jo, občas. A občas to není dvojice a nedej bože, někdy právě jich je víc než dva zase. No a občas jako nejsou veřejný a občas už jsou ty polyamorický vztahy. Těch jako v těch variant je docela hodně teď. Docela je v tom hodně. Trošku bordel teda. A vy chcete teda, když oni přijdou, tak co s nima děláte? Oni jako před váma mají otevřeně mluvit o těch problémech? No měli by. Jo, já potřebuju pracovat a jako každý terapeut a psycholog a klinický psycholog a psychiatr potřebuje motivovaný klienty. To znamená, že když tam jako někdo přijde, tak opravdu se chce nějakým způsobem jako měnit a nebo vůbec chce tu věc řešit. Jo. A ne, že ho tam poslal někdo, žena, to je jako... No, ale tak to tak je, no tak druhá pravda je... To je určitá výhoda toho chlapa, on má nevýhodu, když je mladý, že jo, tak zase pak to má lepší, když je starší. Víte co, ono je to komplikovaný mluvit takhle jako genderově, jakože chlap, oni ty ženský mají taky komplikovaný a chlapy to mají taky komplikovaný a ono to jako škatulkovat a teď v té dnešní době už no se to právě jako, mě baví to škatulkování, jaký ty genderový věci, to je takový divoký. Jo, my chlapi jsme takový, a my ženský jsme jiný. To je takový jako... Prosím vás, chlapi a ženský, to už jsou staré kategorie, to už nás nezajímá. No ale dobře, oni k vám přijdou, vy říkají si ty problémy, vy říkáte, jestli je jedno, jestli jsou to stejnopohlavní a nebo rozdílný. A taky jsou dneska už ty... Polyamorické. Fluidní, a pak jsou polyamorické. No, ne, to si mám nějaký sexualitě, jo, to je jako... A pak jsou polyamorické, to znamená, že jich je víc. No, jo. To, že vlastně nechodí na párovku, chodí na skupinovou terapii už. To už je vlastně takový sexuální oddíl, jako. A nejenom sexuální, no, ty vztahy jako... fungují a jsou prostě skvělí, nejsou pro každýho, ale fungují. No, jedna paní teď přišla za mnou, že má takový ten klasický standardní, že má jako manžela dlouhá léta s ním žije a teď má milence a teď by nejradši jako spojila dohromady, protože jako oba jsou genia, jako úplně jak dokonalej chlap. Jo. A teď tak to řešila a to byl vtipný příběh, pardon, a kdy ona se šla vzprchovat, nechala telefon, to, co děláme, ty chyby, nechala telefon odemčený na stole a zrovna ten milenec jí volal a s ním byla dlouhá léta, s tím milencem, protože měl nemocnou dceru a nevěděl, komu zavolat, jo, tak volal prostě, a ona, měli pravidlo, nevolej mi večer, ale on byla nemocná dcera, tak zavolal, zved to manžel, jo. Povídali se chvilku, on mu poradil,
Jo. Čijte, ale on to zved manžel. Manžel to zved. Povídal si s tím milence. A on mu ten milenec začal říkat o té dceři. On říkal, nebojte si, já jsem známej, já jenom potřeboval vaši ženu a jo, tohle jo, se děje a tak dále. A on mu poradil a povídali si asi 10 minut. Aha. Žena pak vylezla z té koupelny, viděla, jak se tam, jako, jak si povídají. Že na telefonu, vůbec netušila, že to je její telefon. Aha. No a pak prostě mu to povzal a říkal a pozdravuje tě a teď řekl to jméno. A teď ona málem jako spadla všechny ručníky dole, úplně jako vyřízená. A teď to říkal, dobře, tak já mám jedinečnou šanci to využít, tak to prostě měli dlouhou noc, povídali si. A teď jsou prostě... A vysvětlili si to a už byli spolu na dovolený s dětma. Jako s kým? No s tím mám jako ona a partner a milenec a jejich děti, taková grupa. No... Ne, ale no jinak vztahy máte ideální, teda říkáte, povídáme si, no tak povídáme si. Jenom si povídáme, jako věci řešíme a naprosto se respektujeme. No tak to my taky, no, co řešíme, respektujeme. Počkejte, teď, kdybyste byl uměl, tak bych se jako říkal, aha, tak co to znamená? No to, co u vás určitě a ještě něco k tomu, no. Žádný problém, všechno si vyřešíme, vyříkáme, ještě se my se ohromně zasmějeme. My se tlemíme furt. Jo, no pořád není dobrý, ale. Ne pořád, ale pořád, jako často se usmíváme a hodně se smějeme. Jo. Posloucháme muziku a tak. Jako posloucháte synchronní muziku? No. Jo, to je někdy problém trošku, někdy. Teď to jako synchronně jako jak? No jakože říct si, budeme poslouchat hudbu, je takový... Ne, my si fakt u toho čteme, posloucháme hudbu. Jo. A máme no a někdo ho může rušit při tom čtení, ta hudba, co pustíte vy, že jo? No to jo, to my se jako domluvíme, jakou, jo, jakou hudbu, no ježiš. Dej tam Martinu. No, to my jsme Martička Kubišová, to je naše, to je jako Martička. Jo. Cassandra Wilson, Erika Badu a tyhle ty jako jména. Jo, čili vy máte své oblíbený a oba, nebo si čtete prostě... Si číst, knížku máte každý jinou. No to jo. Jo. To jo. Napadlo, to by, že to potom... Jak jsi daleko, já jsem tadyhle teďko. A to já teda čtu rychlejš, to je pravda. To tak už by byla závada to taková. By bylo, ale to by bylo o nervy. Ale... No ne, ale tak můžete z toho něco aplikovat v té své praxi potom? Jo. Víte co, ono, já bych jako terapeut neměl úplně odkrývat nějaký svý soukromí prostě těm mým klientům, ale... No klientům nemyslím, ale nějaký zkušenosti musím... Jo takhle, no to je, teď pozor, jo. Ale to je pořád u nás, začnu s nějakýma kecama, těma psycho blbostma, pardon, nejsou to blbosti, ale jako u nás, když se jako hádáte, tak to jo, a to je opravdu, prosím tě, nedělej ze mě klienta. Jako, jako u vás doma. No jasně, přestaň s těma psycho kecama. My se prostě potřebujeme pořádně normálně pohádat. Jo. No jasně. Tak u nás je výhoda, že my se nepodezíráme z psychokeců. A my to... u nás... Já to ještě učím, tak já to mám jako tendenci poučovat. To je jako... Jo. No. No tak já poučuji jenom proto, že to vím líp. Jo. A zase na druhou stranu vždycky čekám, že se ocení, že to dělám zdarma. No to jo. Já doma dávám rady zdarma. Nejvíc večer. Jo, jo, jo. Ráno jsem rozespalej, to mi to tak nepálí, ale večer už vím většinou všechno. My ráno taky nemůžeme řešit. Ráno my máme podobný hypoglykemický stavy ranní. No tak já myslím, to má hodně lidí. Jo, to jo, ale já ráno fakt taky nemůžu. Já mám těžký rána. A vy teda ráno můžete snídat normálně kvůli těm koním? No když jsou dosti, tak ani nesnídám, dám si kafe a jdu do sauny. Takže... Čekaj, když máte trénink, tak stáváte v kolik? Tak stávám v 6. A když... to můžu snídat, ale většinou to stávání jako rychle spěchám do práce, takže snídám až během pak toho dne, no. Hmm. A paní Eliška, vy... Já můžu snídat. Ne, ale jestli si to... Někdo nesnídá moc, vy jste ten typ snídací. Jo, my snídáme rádi, dlouho. Rádi, dlouho, no to já taky dlouho. Já miluji, a nejradši mám, když si jdu po snídaní lehnout ještě. Mě někdy vyčerpá. Když já zlomím housku a jsem vysílaný úplně. Si musí... No tak já myslím, že to je důležitý, ale... No já nesnídám. Ne? Ne, vůbec, já jim až od 12. Jako záměrně. Přerušovaný půst, typ, no. 12-8. Oni teda takový ty výživový poradci říkají, jak je to špatně, ale já myslím, že každý... To je pro každýho, to je něco... Něco jiného. Jo. To. Kdo se to... Jo. A když už to nefunguje, tak je to... No dobře, ale no. Tak u vás, když se to potom pokazí, tak vy to opravíte? Ano, když ty lidi opravdu oba chtějí, když už jsme se bavili o té nevěře... No, ale jak teda u vás dospějete k tomu, že vy budete ten, co to opraví? Jak oni dospějou, že budu já? No, že si ne, u vás. Teď vám nerozumím. U vás doma, jako jak dospějete k tomu, že to budete vy, kdo bude opravovat ten vztah?
Jako my dva jako doma no. s druhou polovičkou, jak no, to máme? Ona je se mnou jako. Jako no to je jasně, s druhou polovičkou, no, no. Oba, na tom si jako povídáme. Máme téma, tak to... No ne, ale jestli si nehrajete na to důležitější, když ne, jako ne, to... Ne, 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 to, pardon, to velmi rychle nefunguje. Jo. I když jako jste párovej terapeut, tak to opravdu nemůžete dělat jako doma, to nefunguje. Nefunguje? Ne. Čili já bych mohl dělat párovýho terapeuta možná. Měl byste mít nějaký výcvik? No já myslím, že mám z domova dobrý. Protože jak říkáte, tam to nefunguje a možná právě, kdybych šel jako ven, tak... To máme všichni výcvik. A vy ještě děláte ten, jak se to jmenuje, ten body... Terapii. To byl můj první výcvik. Jo, a co to je? To je jako, taková, jako, to je když vás bolí koleno, tak ať ne. No. To byl můj první výcvik a to je vlastně zahrnutí, jinak to řeknu, to je jediná terapie, která takzvaně dovoluje sahat na klienta. Jo, ale to je dobrý. No ne, nikdy to není úplně výhra. Jo, ale... No někdy ne, no to musíte říct, dneska neordinuju, no. Ale vlastně pracujete s psychosomatikou, že to tělo něco říká a ten klient se ho učí poslouchat a vlastně i jako provokujete určitý témata. A snažíte se nějakou bolest nebo něco odstranit? To není fyzioterapie, je to jako ne. emocionálně, to, je to opravdu jako psychoterapie. Dobře, a může to fungovat na to třeba, když tě bolí koleno? Tak no, jako pak je, vlastně ta body terapie vlastně tam se ptá, jestli je to fyziologický problém anebo psychosomatický, jestli to je příčina nějakého traumatu nebo něčeho takového. No dobře, ale tak to se počase zjistí asi, co to je spíš ne, jestli to je. Může se přijít. Ta body terapie je komplikovaná jako v jedné věci, že ona nemá úplně jako nějaký extra vědecký jako není takzvaně scientific based, jo? To jsou nějaký pozorování, ale dále. Vědecký základ. Úplně jako no, má, pro mě jako je to nějaký dělat... pozorování, ale teprve se teď jako odkrývají s tou psychosomatikou, teď je velký boom, ale když jsem já dělal ten výcvik, tak to úplně nebylo ono. Mm-hmm. Je tam trošku jako, že jsem měl masírovat auru a to pé se mi jako nechtělo. Masírovat auru. No jakože představ, jako práce s aurou, to já jsem takovej jako, takže jsem z toho uzdrhnul do toho naprosto nejvíc jako vědeckýho, což je kognitivní a behaviorální terapie. Protože já potřebuju k těm klientům vlastně říkat věci takový, opřít se o něco, jako že takhle to je, tenhle výzkum, takhle to funguje, takhle ten mozek funguje, takhle funguje to, jako ta psychika, chodí to...